Krásné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu Znalosti znamenají moc. Čteme základy sociologie 6, hlavu 21, harmonizace vzájemných vztahů v multikulturní společnosti. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do pokračování hodnocení událostí, které proběhly v posledních letech v Evropě. Minule se autoři věnovali násilí, silvestrovskému násilí v Kolíně nad Rýnem, které se stalo nebo ke kterému došlo na Silvestra z 31. tedy 12. na 31.12.2015 na 1.1.2016. V souvislosti s událostmi v Kolíně nad Rýnem je nutné poukázat na to, že německá policie přišla o návyky, jak zabránit a předejít podobným masovým výtržnostem v ulicích. V ruském impériu v případě masových nepokojů v ulicích na konci 19. století a na začátku 20. století tajné služby jednaly následujícím způsobem. Pokud to neskončilo ostrou střelbou do davu, jako tomu bylo 9. ledna 1905 v Petrohradě, nebo v průběhu lenského střílení 4. v závorce 17. dubna 1912, tak byl dav zablokován na určitém městském území a potom do něj jízdní policie nebo kozáci najížděli. Ty, kteří projevovali agresivitu ve vztahu ke koním či jezdcům, byli karabáči nebo šavlemi na plocho, aby je nezabíjeli, nebo šavlemi v pochvách. Od davu tak vždy odřízli skupinu, kterou vytlačili stranou a v doprovodu transportovali na místo soustředění vyšetřovaných. Takto byl dav postupně rozčleněn na menší skupinky. V místech jejich dalšího soustředění byly všechny skupinky od sebe izolovány. Poté se začalo s vyšetřováním na téma zjistit totožnost každého jednotlivce. Kdo je podněcovatel, kdo aktivní účastník nepokojů, kdo se přimotal k davu náhodou jako kolemjdoucí, který se ocitl v nesprávnou dobu na nesprávném místě? Na základě výsledků vyšetřování náhodné kolemjdoucí propouštěli bez následků a aktivní účastníci nepokojů si to odskákali každý v závislosti na svém vkladu. Od povinného policejního dohledu do vyhnanství nebo trestu odnětí svobody ve vězení. Poznámky. Z přibližně 2000 účastníků pokojného protestu proti porušování carských zákonů a nelidským životním i pracovním podmínkám, v závorce na 1000 lidí více než 700 případů pracovních úrazů ročně, doba trvání pracovních směn do 16 hodin s jedním volným dnem v týdnu, bylo ve Zlatých dolech podle různých údajů zabito od 150 do 270 lidí a zraněno od 250 do 500. A ještě jedna poznámka. Přestože to někdy bylo doprovázeno nadužitím moci ze strany představitelů silových orgánů, kteří se mohli rozkurážit, takže lidé v davu mohli být také zmrzačeni nebo zabiti. Nicméně úkolem silových orgánů bylo, aby při uklidňování řádění davu došlo ke zranění či zabití co nejméně lidí. Jeden z nechvalně známých příkladů tohoto druhu nadužití moci. Budoucí akademik a historik J.V. Tarl byl 18. října 1905 zraněn do hlavy v důsledku úderu palašem šavlí.
na plocho, když jízdní policie rozháněla shromáždění u Technologického institutu v Petrohradu na podporu manifestu Mikuláše II. Ze 17. října o poskytnutí občanských svobod, jeden z absurdních případů z doby Mikuláše II., kdy bylo živelné sociální shromáždění na podporu rozhodnutí státní moci rozehnáno na rozkaz stejné státní moci. A jdeme zase k základnímu textu. Pokud vezmeme v úvahu podstatné snížení počtu jízdní policie, tak v dnešní době máme k dispozici drony, na kterých nemusí být umístěny jen videokamery. Většina takových delikventů má dnes v kapse zapnutý mobilní telefon, díky němuž je možné je identifikovat a následně zadržet bez jakékoliv zvláštní námahy. Navíc jsou tajné služby povinné sledovat situaci ve společnosti a umět předvídat její další vývoj. Proto nezbývá, než dojít k závěru, že kolínské události mohly vzniknout jen za zjevné nečinnosti státní moci, umožňující imigrantům dělat si, co se jim zamane. Státní moc tak očividně sabotovala své povinnosti vůči zákonům dbalému obyvatelstvu, což znamená, že tyto události nebyly náhodné, bezcílné ani bezdůvodné. K rozboru této otázky se vrátíme později. Ty kolínské události však nejsou jen důsledkem degradace a projevem neschopnosti státnosti Německé spolkové republiky. Jsou především jedním z mnoha projevů toho, že vládnoucí režimy států Evropské unie uplatňují zrádcovskou politiku ve vztahu k původním národům a pracují na likvidaci těchto národů i jejich kultur. Jedná se o biblickou globalizaci krytou prosazováním liberalismu a liberální koncepce v uvozovkách lidských práv. Abychom si ujasnili podstatu toho, co se dělo v Kolíně nad Rýnem, připomeneme si již více než 10 let staré události. 27. října 2005 vypukly na pařížských předměstích nepokoje. V těchto oblastech imigranti a jejich děti, které se již narodily a vyrostly ve Francii ve druhém i třetím pokolení, tvoří významný podíl obyvatelstva. Mnozí z nich pocházejí z bývalých francouzských kolonií, což znamená, že etnicky to nejsou Evropané a jsou mezi nimi i svou kulturou tradiční muslimové. Na ulicích byla podpalována auta i autobusy městské hromadné dopravy, také byly podpalovány obchody, restaurace, školy, docházelo k útokům na policejní hlídky i okrsky. V průběhu několika dnů dosáhly tyto nepokoje masového charakteru a rozšířily se i do ostatních regionů Francie. Důvodem k vyjádření nespokojenosti takovým způsobem byla podle bouřící se strany smrt dvou výrostků arabského původu, kteří při pokusu schovat se před pronásledující je policií vlezli do transformátorové budky a zahynuli v ní v důsledku zásahu elektrickým proudem. Oficiální francouzské úřady informující o začátku nepokojů odmítly, že by výrostky pronásledovala policie. Nicméně popření této skutečnosti nevedlo k ničemu a po několika dnech se nepokoje rozšířily i do regionů jiných francouzských měst, kde imigranti a jejich potomci stejně jako na pařížských předměstích tvořili podstatnou část obyvatelstva a náleželi k chudině podle francouzských měřítek. Po dobu téměř dvou týdnů francouzské úřady zůstávaly prakticky nečinné, což nemohlo nevyvolat údiv u mnoha soudných lidí, přestože analytici z médií tuto skutečnost obcházeli.
a nepřistoupili k žádným rozhodným silovým opatřením, kterými by zamezili běsnění násilí v ulicích a zločinům proti majetku nějak zvlášť bohatých francouzských občanů, žijících ve čtvrtích zachvácených nepokoji. S pocitem beztrestnosti ten údajně živelný projev nespokojenosti v podobě násilí a pogromů proti majetku v ulicích nabíral na masovosti. Ve výsledku do doby vyhlášení výjimečného stavu 11. den nepokojů 9. listopadu buřiči pálili denně až 1500 aut po celé Francii. Navíc začala tato pouliční verbež střílet na policejní hlídky ze střelných zbraní, takže se mezi policisty objevili ranění. O obětech mezi buřiči žádné informace nezazněly. V důsledku zavedení výjimečného stavu na základě zákona z roku 1955 získala policie právo postupovat tvrději a místní orgány mohly vyhlásit hodinu zákazu vycházení podle vlastního uvážení. Díky těmto podezřelé, neospravedlnitelně, pozdě zavedeným opatřením začala intenzita zločinnosti klesat a 11. listopadu se počet podpálených aut snížil na 400 aut za noc a policie začala denně zadržovat od 150 do 200 pouličních chuligánů. Další týden se tyto ukazatele dále neměnily. 13. listopadu Francie přistoupila k deportaci buřičů zatčených v průběhu nepokojů, což vyvolalo nespokojenost v uvozovkách ochránců práv. Ve stejný den francouzská vláda přijala rozhodnutí o prodloužení režimu výjimečného stavu na 3 měsíce, které po několika dnech potvrdil parlament i senát, což vyvolalo protesty veřejnosti, stejně jako deportace cizinců zadržených v průběhu potlačování pogromů. Špatný příklad je nakažlivý a k jednotlivým případům podpálení aut i k aktům vandalismu vůči dalšímu majetku, kterých se dopouštěli imigranti a potomci imigrantů z předchozích let, aby napodobili to řádění ve Francii, došlo v prvním listopadovém týdnu také v Belgii, Německu a Řecku. Jedno z hodnocení těchto událostí z francouzského tisku je uvedeno v článku Aléna Dihamla Oheň francouzské integrace Liberation 9. listopadu 2005, jehož překlad byl zveřejněn na webu inosmi.ru. Ty strašné dny, které prožívá Francie, nepokoje, které se rozhořily v pařížských předměstích a následně přenesly i do dalších částí Francie, nám odhalily krutou pravdu. Tyto bezděčné symbolické plamenné jazyky spálily francouzskou integraci na žhnoucí hranici. Tento starý stát věčné imigrace, neboť na rozdíl od všech svých sousedů, Francie nepřestala být magnetem přitahujícím imigranty, zatímco ostatní národy jsou často sami složeny z nově příchozích, zdá se, dosáhl mezních hranic svého modelu. Mládeži, která zapaluje auta a hází kameny po policistech, je od 10 do 25 let. Převážná většina z ní se narodila již ve Francii a má francouzské občanství. Jejich útoky jsou zřetelně zaměřeny proti projevům veřejného života. Policii, školám, školkám, kolejím, střediskům kolektivní tvůrčí činnosti, autům jejich sousedů, obchodům v nejbližších ulicích. Zuřivě útočí proti společnosti, ve které žijí, neboť ji považují za nespravedlivou a diskriminační. Cítí se být jejími vyvrženci a proto ji sami také odvrhují. Kdyby se zde jednalo o racionální spor, mohli bychom jim něco namítnout, přiznat své chyby.
vznik get, výškové odličťující paneláky, zkrácení úvěrů na integraci, rušení zprostředkovatelských institucí, skomírající asociace, prořídlé řady obecní policie. A připomenout jim i to, co se dělá. Zkvalitňování čtvrtí, pomoc při hledání práce, snaha dostat co nejvíce mladých do škol, vylepšování výbavy zastávek i veřejných míst. Je nutné hodit za hlavu čísla a zkratky, ty jsou tu k ničemu. Jenže už jsme se dostali daleko za hranice takové diskuze. Na jedné straně tu máme utlačovanou mládež, která okolo sebe nevidí nic než bídu. Čas od času navštěvuje školu a nemá žádnou odbornou kvalifikaci, kterou do budoucna čeká pouze výhled na nezaměstnanost. Taková mládež potom nachází své sebevyjádření v té nejnebezpečnější a nejprovokativnější, ale zároveň nic nepřinášející krutosti, které nejsou schopni čelit starostové, učitelé, náboženští činitelé ani asociace. A na druhé straně tu máme mnohotvářný a zmatený stát, který v poslední době neustále mění svůj kurz s ohledem na úvěry, smlouvy, plány i zákony, jako by stále znovu a znovu stavěl svůj hrad z písku, který stejně další vlna smete. Tento hněv, který nemá politické ani sociální řešení, tato draze se nám obcházející a ochablá nemohoucnost vedou k degradaci integračního modelu. Poprvé se celé pokolení lidí, kteří se narodili ve Francii, považuje za daleko hůře integrované do jejího života než jejich rodiče, kteří sem přijeli z cizích států. To pokolení se tak chová proto, že je ve francouzském národě považováno za cizorodý prvek. V naší společnosti začíná probíhat proces rozpadu, který je v rozporu s jejími principy a tím, čeho bylo dosaženo v předchozím století. Diskriminace, bytová, ve vzdělání, při najímání do práce je jen dále zesilována sociální krizí, která začala už před 30 lety. Surová a agresivní reakce mládeže a výrostků, kteří neuznávají žádná společenská pravidla a žijí ve stavu absolutní nezákonnosti, ještě více dramatizuje tento rozkol. I když uhasnou požáry a dojdou zásoby lahví se zápalnou směsí, tak ta vyostřená nedůvěra obyvatel chudinských čtvrtí ke všem ostatním nikam nezmizí. Autoři. Pozice bouřící se strany byla ruskému obyvatelstvu předložena k převyprávění Darji Aslamové, která navštívila jedno z předměstí Štrasburku, zveřejněném na webu Internet proti televizní obrazovce dne 12.11.2005. Je zde na jednom z předměstí Štrasburku po 11. hodině večer. Takové hluché ticho a tma, jak v tanku. Na ulicích není živá duše. Nakonec jsme došli k zaparkovanému autu, kde sedí tři černí mladíci. V uvozovkách čekají na zákazníky, šeptá mi Alia. Drogy, vždyť víš. V uvozovkách pánové. Aha, pánové, oslovuje vrkajícím hláskem mladíky. My jsme novinářky z Ruska, nechtěli byste si s námi promluvit? O la la, novinářky, to je krása. Chvíli počkejte, holky, hned jsme u vás. Na věčnou otázku, a kdo za to za všechno může, se roznesl takový křik, že jsme na začátku nedokázali rozpoznat nic kromě výkřiků. Sarkozy! Šťavnatě nám vylíčili, co a jak je nutné udělat se samotným ministrem, jeho mámou, tátou a všemi příbuznými. 10x denně nás zastavují, staví ke zdi, nutí sundávat boty a prohledávají, křičí svalnatý černoch.
A co moje lidská práva? My jsme Francouzi, zapamatuj si to, Francouzi. Mám i občanku. Narodili jsme se tady, je to naše země. Černoch ke mně bojovně přitancoval a začal mi strkat pod nos své doklady. Dav okolo nás začal být čím dál bojovnější. Mladíci se vybudili, vztekle řvali na plné pecky, neustále do nás strkali. Ze strany to muselo vypadat jako velice drsný raperský klip. Já jsem se polekaně schovávala za Aliou, která byla klidná jako hroznýš. Vůbec se neboj, řekla mi, oni ti nic neudělají, jsou prostě jenom tak temperamentní. Chcete, já vám ukážu molotovův koktejl, zeptal se kluk z Bosny. Koukněte. A začal si rozepínat poklopec. Všichni se rozchechtali. Já osobně jsem spálil dvě auta. Vytahuje se a doopravdy vytahuje z podpaží láhev s něčím kalným. Ty jsi ale blbec, křičeli ostatní. Drž hubu, vždyť jsou to provokatérky. My těm Francouzům zlikvidujeme celý ten jejich turistický biznis, řekl velký černoch zajet. Tak to dopadlo i před 2 lety, kdy náš kámoš utíkal v zimě před policií a skočil do kanálu. Za několik dnů potom v nemocnici zemřel na podchlazení. Tenkrát jsme vyšli do ulic a zablokovali celé štrasburské centrum. Oni nám také všechny naše obchody kazí. Cena na hašiš v poslední době vyletěla do nebes, protože všude šmejdí policajti. Celý kšeft nám stojí a vy byste mimochodem holky nechtěli, dám vám slevu. Vyndal sáčky s bílým práškem. V té chvíli k nám přistoupil nějaký zákazník, nevysoký mladíček s hluboko přetaženou kapucí. Jeden z našich nových známých s ním, aniž by si s námi dělal nějaké starosti, poodešel stranou. Nemyslete si, že jsme špatní, pateticky vykřiknul Arab jménem Stadir. Musíme obchodovat s drogami, protože nám platí mizerné sociální dávky a práce není. A kolik dělají ty vaše dávky? Stadirovi to okamžitě zkazilo náladu. Co vás všechny novináře pořád zajímají naše sociální problémy? Udělejte si raději pořádek u sebe v Rusku, vždyť tam třete bídu s nouzí. A mimochodem, tobě se Putin líbí? Zamumlala jsem něco neurčitého. Řekneš ano, rozbijou ti držku, řekneš ne, rozbijou ti ji, pro každý případ taky. My sledujeme situaci ve vašem Čečensku, výhružně dodal, a Izrael se nám také bude za Palestinu zodpovídat. Ale přesto, kolik dělají ty dávky? Ty se s tím naotravuješ, ti hajzlové mi platí 325 euro měsíčně a myslí si, že se mě tak jednoduše zbaví. Pochop, řekl černoch zajet, že potřebujeme, aby si nás vážili jako osobností. Nemůžeme ani chodit s holkama, protože jim nemáme co nabídnout, i když se říká, že u vás v Rusku je fůra pěkných holek. Vzkaž jim, že se na ně přijedeme podívat. Stadir z ničeho nic rozhodně přerušil naši besedu. No tak jsme si holky promluvili, to stačí, bráníte nám v práci, přitahujete zbytečnou pozornost. Co tady stojíte? Jeli okolo 3x policajti, nic jsme vám neudělali, nemlátili vás, tak vysmahněte po dobrém. Stiskli jsme množství černých a hnědých rukou a vysmahli po dobrém. Ještě jeden souhrn dojmů a Gladilina o životě ve Francii byl uveden na webu Internet versus televizní obrazovka dne 7.11.2005 pod názvem Stát, kde zvítězil idiotismus. V uvozovkách neklidná pařížská předměstí.
V novinách neustávají diskuze o tom, jak naladit způsob života v neklidných předměstích. Zasedají ministerské komise, organizují se speciální konference s účastí politiků, vědeckých výzkumníků, obecních úředníků. O těch nebohých chlapcích v uvozovkách neklidných předměstí se píšou knihy, točí filmy, módní zpěváci jim věnují své písně. Já se Kaji tak trochu nevhodně jsem se vyjádřil, když jsem napsal, tak se Francii odvděčují za její pohostinství. Promiňte mi to, o jaké vděčnosti může být řeč? Obecný tón diskuze je následující. Jsou to nešťastné děti, oběti rasismu, nezaměstnanosti, třídní nerovnosti, nedostatků ve školním vzdělání, nemožnosti se někde pobavit a slabé integrace francouzských rodin do francouzského života a tak dále a tak dále. Jen tak mimochodem, každá rodina tu má samostatný byt s barevnou televizí, lednicí, pračkou, koupelnou. Ve Francii je povinné 8leté základní vzdělání a dokud se dítě učí do 20 let, dostává na něj rodina dětské dávky. Mládež z neklidných předměstí je všechna v podstatě uniformní, poflakuje se ve značkových kožených bundičkách. Co se týká zábavy, tak do Paříže to má 20 minut jízdy veřejnou dopravou. Namítnete, ale to přece stojí peníze, jenže platit za veřejnou dopravu současní v uvozovkách ponižovaní a ukřivdění považují za buržoázní přežitek a pokud o tom řidič autobusu jenom pípne, dostane do držky, i průvodčího ve vlaku zmlátí. Na protest řidiči autobusů a železničáři uspořádali stávku. V odpověď mládež z neklidných předměstí zasypala autobusy a vlaky kamením. Pozatýkala snad policie ty výtržníky? Ani omylem. Policie dostala neveřejný pokyn. Bez zvláštního důvodu do neklidných předměstí nevstupovat, neprovokovat ty nešťastné a utlačované děti. Až když z vlády vyhnali socialisty, tak se nový ministr vnitra Sarkozy pokusil změnit situaci. Jak to dopadlo, jsem už vyprávěl. Nadšení svým vítězstvím ve volbách nechali pravičáci v parlamentu schválit zákon zakazující u vchodů do domů srocování mládeže bránící volnému průchodu. Tato kouzelnická právnická klička se překládá následovně. Pokud u vašeho vchodu řádí výrostci, kouří hašiš, pijí alkohol, popichují obyvatele vracející se domů z práce nebo lidi, kteří se prostě jenom odváží vstoupit na schodiště, tak máte od tohoto okamžiku právo povolat policii. Od chvíle přijetí tohoto zákona uplynuly 2 roky. Za tuto dobu na základě tohoto paragrafu ve Francii odsoudili 1 člověka na 1 měsíc vězení, přičemž jeho advokát, kterého ukazovali všechny televizní stanice, slíbil podat odvolání. A jaká byla reakce tisku? Ještě jste se nedovtípili? Jednohlasný nářek. Policejní zvůle. A jak funguje francouzská policie? Nebudeme odbíhat od policejního tématu. Když v posledních prezidentských a parlamentních volbách vyhráli pravičáci, tak se plníce své předvolební sliby rozhodli okamžitě vypořádat s neklidnými pařížskými předměstími těmi zónami, kde neplatí žádné zákony. Takže v jeden krásný den nový ministr vnitra Nicolas Sarkozy do jedné takové čtvrti poslal 2 bataliony policie. A nic, vše proběhlo bezproblémově. Na policii nikdo z oken nestřílel, neházeli po ní kameny, nepodpalovali policejní auta. Policejní velení povzbuzené tímto úspěchem, v závorce
pořádně jsme ty chuligány vystrašili, zavelelo provádět hlídkování v dříve nepřístupných zónách. První hlídka byla stejně jako za socialistů politicky korektní, takže se skládala ze dvou mužů a jedné ženy. Kdo to tak nařídil, nevím, ale myslím, že se přitom řídili přijatým politickým řádem. Kdyby nahradili obvyklou elegantní hlídku tuctem udělaných vazounů, tak by to znamenalo, že by z nich hned udělali reakcionáře, a to ve francouzské politice znamená smrt. Takže zmíněná hlídka vstoupila do obytné čtvrti a doslova po několika metrech se na ní vrhla skupinka mládeže. Muže pořádně zmlátili a policejní dívku prostě zmrzačili, zlomili jí nos a čelist. Ty nebožáky zachránila zvláštní policejní jednotka, kterou měli rozumně připravenou poblíž v bojové pohotovosti. Další den v této čtvrti zatkli několik výrostků. Jejich advokáti tvrdí, že jejich klienti se konfliktu s policií neúčastnili, že jen náhodou procházeli mimo. Čím to všechno skončí a zda se ta věc vůbec dostane k soudu, si hádat netroufám. Ve stejný neblahý den jinou hlídku, méně politicky korektní, tedy skládající se ze samých mužů, zastavila mládežnická banda. Policisté před spržkou kamenů vyskočili z auta a schovali se za nákladák. Na policisty nepřestali házet kameny, schnilé ovoce, prázdné lahve a policejnímu autu dali pořádně zabrat. Ukradli z něho vysílačku, zvláštní vybavení, nevyplněné formuláře a potom ho podpálili. Otázka, proč se ani v jednom případě policisté nedokázali ubránit? Neměli u sebe snad žádné zbraně? Policie zbraně má, jenže z nich nestřílí, a tou hlavní předností policisty není ochrana občanů, zadržování zločinců nebo alespoň vlastní sebeobrana. Ne, tou hlavní předností policisty je ta skutečnost, že on, policista, na zločince nestřílí. Střílet na zločince je ve Francii porušováním lidských práv a Francie je přece kolébkou těchto práv. V podstatě mají policisté podle svých směrnic právo střílet, ale pouze v tom případě, kdy je jejich život v ohrožení. A to je třeba potom dokázat, což není vždy právě jednoduché. Když například policista dostává do držky, tak to není ohrožení jeho života, jde o ohrožení jeho zdraví, takže střílet nesmí. Když se sraženého policistu pokoušejí přejet traktorem, tak už v podstatě může použít zbraň, ale raději by si měl opatřit svědky, kteří by potvrdili, že jeho život byl skutečně v ohrožení. Tak například taková pro Francii typická situace. Už jsem vyprávěl, jak chuligáni z neklidných předměstí pořádají rodeo, při kterém jezdí velkou rychlostí nočními ulicemi v kradených autech. Policejní noční hlídka takové auto velice snadno zaregistruje, neboť projíždějí semafory na červenou, jezdí v protisměru s hudbou zapnutou na plné koule. Takže připustme, že takové auto policisté zaregistrují a začnou ho pronásledovat. Jenže ti chuligáni si zpravidla vybírají auta se silným motorem, která na starých policejních vehiklech nedohoníte. Máte střílet? To se nesmí. Však oni tak přece bezprostředně život policistů neohrožují. Ohrožují tak život pozdních chodců nebo řidičů aut, kteří měli tu smůlu, že právě projíždějí křižovatkou na zelenou. Když? No, je to jasné. Takže co s tím? Hlídka vysílačkou přivolá posily. Policie se pokusí odhadnout trasu zlodějů aut a přehradit jim cestu. A
A jak to má udělat? Postaví policejní auto se zapnutými světly napříč silnicí a sami policisté se prozíravě uklidí stranou. Pokud je těch policejních aut dostatek a dokážou zcela přehradit tu silnici, budou zloději aut dopadeni, takže je zatknou, noc stráví ve vězení na okrsku a potom je pustí na základě podpisu prohlášení o nevycestování. Což znamená, že se musí hlásit na policii na první její výzvu, jenže to z jakéhosi důvodu nedělají. Stává se, že policie zahájí proti nim trestní řízení, které předá soudu, jenže soudy mají takových řízení tolik, že se tam u nich na ně celé roky práší, dokud je od nich neosvobodí v pořadí další amnestie. A tím je incident vyčerpán. Incident neskončí. Pokud se nepodaří silnici přehradit úplně a zloději aut mají možnost ty překážky objet třeba i po chodníku, což také dělají, aniž by sundali nohu z plynu a se snahou srazit policistu stojícího na chodníku. Tady jsou možné dvě varianty. Buď toho policistu srazí, přičemž takovou rychlostí, že to vždy znamená jeho smrt a za pokřiku si to vesele odpálí pryč a hledej vítr v poli. Nebo policista ztratí nervy a stačí vystřelit, vždyť na to teoreticky má právo, když se přímo na něj řítí auto, a sám uskočí stranou. Auto nezvládne řízení a do něčeho narazí. V prvním případě v novinách otisknou tři řádky. Dne toho a toho za takových a takových okolností zahynul policejní důstojník. Otec tří dětí a v televizi na 10 sekund ukážou smutný obličej dalšího ministra vnitra, který předává jeho vdově nějakou měděnou tretku s řádovou stužkou. A je vymalováno. Více si na něj nikdo ani nevzpomene. V druhém případě, pokud utrpí někdo ze zlodějů aut, a dokonce to bude Černoch nebo Arab, tak se ve všech novinách objeví rozsáhlé články plné rozhořčení. Jen se zase podívejte na tu policejní zvůli. No a banda, ke které náleželi ti chuligáni, ve své čtvrti uspořádá protestní demonstraci a bude několik nocí za sebou pustošit obchody a prodejny v sousedství a zapalovat auta ničím se neprovinivších místních obyvatel. Všechny televizní programy ochotně poskytnou slovo přátelům obětí, kteří s tvářemi omotanými šátkem začnou bez přestání drmolit z obrazovky o rasismu a sociální nespravedlnosti. Policistu, který se jen zázrakem zachránil, okamžitě dočasně odvolají ze služby a zahájí vleklé služební vyšetřování, jehož výsledek často závisí na intenzitě vášní v tisku. A to tím spíše, že přátelé oběti budou tvrdit, že se žádného porušování pravidel silničního provozu nedopouštěli. Prostě jsme se jen chtěli povozit, což pak za něco takového se lidé střílejí. Svědectví ostatních policistů brána v úvahu nebudou, což pak policie někdy řekne pravdu. Takže v tomto případě může ten incident skončit tak, že chudáka policistu, který prokázal přílišnou horlivost, vyhodí z práce. A teď se sami postavte na místo toho policisty. Pokuste se do něj psychologicky vžít. Ano, služba u policie je samozřejmě nelehká, riziková a vůbec nepatří mezi ty prestižní. V každém uličním incidentu je DAF obvykle naladěn proti policii a zahrnuje ji sprostými nadávkami. Navíc ani mzda francouzského policisty není kdo ví co. Vůbec se nedá porovnat se mzdou amerického poldy. To všechno je pravda, jenže policista má postavení státního zaměstnance a to má ohromný význam.
Početné ankety veřejného mínění nejednou potvrdily, že takzvaný řadový Francouz trpí řadou fobií, ze kterých však vítězí strach skončit jako nezaměstnaný. A to je něco, co státnímu zaměstnanci nehrozí. Jakmile jednou získá postavení státního zaměstnance, může takový Francouz v klidu vegetovat na svém pracovním místě až do penze. Speciálně policisté mají obzvláště na začátku své kariéry velice nízké mzdy, ale s postupem času se k nim něco připočítává, nějaké ty odměny, příplatky a nakonec takový policista dostane slušný důchod. A to hlavní, aby měli Francouzi nárok na plný důchod, musí mít odpracováno 40 let a policistům stačí 25. To znamená, že to není služba, ale zlatá žíla. Kdo by se jí vzdal? Kdo by dobrovolně od policie odešel? Ještě se nestalo, aby z francouzské policie někoho propustili za to, že mu utekl zločinec nebo za špatnou práci. Vždyť ty vůbec žádné myši nelovíš. Lajdácké pracovníky samozřejmě trestají, nezískají povýšení, dostávají druhořadé práce, ale do důchodu to stejně úspěšně doklepou. Od policie mohou někoho propustit pouze ve třech případech. Za blbost, kvůli obvinění z rasismu a za přehnanou horlivost. Zatímco bod druhý, to obvinění z rasismu, žádný další komentář nevyžaduje, tak ten první a třetí bod je třeba vysvětlit. Za blbost. Jedná se o žargon. Policistu propustí, když si hraje na příliš chytrého, což znamená, že si například pomyslí, když denně sleduje, jak jiní beztrestně vylupují banky a klenotnictví. Proč bych si to také neskusil? Jsem snad hloupější než oni? Vždyť vlastně znám metody a techniku těch loupeží. Nebo se rozhodne v uvozovkách zaokrouhlit si konec měsíce, opět žargon, a bere úplatky od lidí překračujících zákon. Korupce. Tak v tomto případě policistu pěkně zmáčknou, pokud ho tedy vůbec zmáčknou, a nejenže ho propustí, ještě ho předají soudu. A jeho kolegové si potom řeknou, pitomec, nemohl to vydržet do důchodu? Třetí bod, za přehnanou horlivost, jsme už částečně probrali, ale je dobré to zopakovat. Takže vidí-li policista, že někoho mlátí, okrádají, znásilňují, zabíjejí, tak má samozřejmě povinnost zasáhnout, ovšem za přísného dodržování lidských práv. Když například muž honí ženu s nožem v ruce a už ji i několikrát bodnul, tak je dobré ho zastavit bez užití síly, například mu nahlas přečíst text ústavy. Vždyť pokud byste toho rváče nějak tvrději zarazili, tak by si potom na radu svého advokáta vyžádal zdravotní osvědčení. Zdravotníci by vypsali všechna škrábnutí a modřiny a advokát by začal křičet, že jeho klienta na policii zbyli, což by okamžitě vyvolalo zájem tisku a z nepříjemností nevyjdete. A absolutně nepřípustné je vyhrožovat chlapovi s nožem pistolí. Co když se najednou policistovi zachvěje ruka a pistole vystřelí? Pokud tu ženu zatím rozřežou na malé kousky, tak může policista dostat i prémii za prožitou hrůzu. A pokud by pistole vystřelila, a to tak nešťastně, že by trefila toho zabijáka, tak je po důchodu a chudákovi policistovi nezbyde, než se jít zaregistrovat na úřad práce. A teď už autoři. Uvedené svědectví o situaci panující ve Francii napsal náš krajan v ironicky nezbedném stylu, ale jak známo, tak na každém šprochu je pravdy trochu a ten zbytek obsahuje reálný život popsaný ironickou, vtipnou formou.
Poslední svědectví o činnosti policie a vztahu policistů k ochraně zákona a pořádku a zamezování kriminální činnosti imigrantů a jejich potomků, kteří se již místem svého narození stali občany státu, se sice týká Francie, ale soudě podle všeho panuje stejná situace i v dalších státech Evropské unie. Tento další článek je z konce prosince roku 2015. V Evropě roste počet znásilnění a loupeží, kterých se dopouštějí běženci. Například ve Finsku ministerstvo vnitra vyšetřuje 10 případů znásilnění občanů, kde všude jako podezřelí z loupeží a útoků figurují migranti, informuje Tisk. Média často píší o tom, že okolo středisek pro příjem běženců migranti mlátí Evropany a znásilňují jejich nezletilé děti, jenže policie speciálně zamlčuje národnost těchto kriminálníků, aby se vyhnula pogromům na ně. Šla jsem se dvěma přáteli, z nichž jeden se věnuje silovému trojboji a druhý nesl sadu nástrojů těžkých. Čekali na mě u vchodu do obchodu a když se na mě vrhli výrostci, migranti a začali ze mě strhávat náušnice, vytrhli mi tašku a já jsem křičela, tak zůstali stát a nic neudělali. Vyprávěla The Daily Mail francouzka Marie. Zločin zachytili venkovní kamery, avšak policii se nepodařilo najít běžence, kteří si jsou vzájemně tak podobní, a pak už jen přispěla radou být v problémových oblastech opatrnější. Němka jménem Heidi vyprávěla na sociálních sítích svůj šokující příběh. Přistoupila jsem s manželem k našemu autu, abych ho otevřela a on do něj mohl přendat věci z nákupního košíku. V tom okamžiku na mě zaútočili 3 muži okolo 30 let a ještě jeden s nožem zůstal stát mezi manželem a mnou. Roztrhali na mě oblečení. Já jsem se jim snažila vytrhnout a křičela jsem. Manžel vytáhl telefon a začal vyhrožovat policií. Má 89 kilo a pěstí zatlouká kůly v sadu. Po několika měsících se svěřila na sociální síti. Znásilňovali mě po řadě přímo před jeho očima a on jen zoufale křičel, volal na policii a pokoušel se urážet toho kluka s nožem, který se jen smál. Napsala svým odběratelům. Za posledních 10 měsíců se státy EU doslova dusí pod náporem běženců. Méně než za rok do Evropy přijelo okolo 1,2 milionů migrantů. Úřady Evropské unie tento nepřetržitý proud migrantů nazvaly největší migrační krizí od doby druhé světové války. Neuplynulo ani půl roku, když se události podobné těm novoročním v Kolíně nad Rýnem zopakovaly. Více než 20 dívek se stalo sexuálními oběťmi migrantů na hudebním festivalu Schlossgrabenfest pod otevřeným nebem, koná se v květnu v oblasti Darmstadtu, který je jedním z předních vědeckých a kulturních středisek Německa. Podle jejich slov běženci obstoupili své oběti, neumožnili jim projít a obtěžovali je. Dívky přitom upřesňovaly, že násilníci měli zevnějšek charakteristický pro jižní státy. V červenci se objevily zprávy o nárůstu případů sexuálního obtěžování ze strany migrantů v německých veřejných bazénech. Od začátku letošního roku bylo ve spolkové zemi Severní Porýní Vestfálsko na policii podáno 103 oznámení o zločinech sexuálního charakteru v bazénech, přičemž 44 z nich proti migrantům, informují německé noviny Rheinische Post s odkazem na údaje zveřejněné zemským ředitelstvím policie Severního Porýní Vestfálska.
Obvinění se pohybují od urážek a činů exhibičního charakteru po sexuální nátlak a znásilnění, informoval tiskový mluvčí LZPD, této zemské ředitelství policie Severního Porýní-Vestfálska. Podle jeho slov je úroveň kriminality s účastí přistěhovalců nadměrná. Nemálo rozruchu, jak se říká dále, také vyvolal dokument určený pouze pro služební účely policie v Düsseldorfu, jak o tom informovaly německé papírové noviny Bild. V elektronickém dopisu se výslovně uvádí, že ve městě je v uvozovkách zaznamenán podstatný nárůst kriminality sexuálního charakteru. Stížnosti přicházejí především na mladé muže, včetně migrantů, kteří se drží ve skupinách a obtěžují ženy. V souvislosti s tím policejní hlídky dostaly doporučení fotit podezřelé v bazénech a dokumentovat důležité údaje, jako jsou telefonní čísla a místa jejich pobytu pro usnadnění získávání důkazů, říká se v daném materiálu. Autoři, kdyby to výše popsané tvořilo jakési mrzuté výjimky z masové statistiky jinak slušného chování přistěhovalců jiných kultur, tak by k tomu Breivikovu zločinu nejspíš vůbec nedošlo, nebo by nevyvolal akceptaci u určité části původního obyvatelstva států Evropské unie. Kolínské události v tu novoroční noc 2015/16 by nebyly možné. Případ 17-leté Dánky by nevyvolával pochybnosti o tom, že dánský právní systém už zase ospravedlňuje potenciálního, který se jím nestal z příčin na něm nezávislých násilníka, pomlčka imigranta. Incident s několikadenním zmizením 13-leté školačky Lizy F. s dvojitým občanstvím německým a ruským, který byl doprovázen rozporuplným vysvětlením této události ze strany médií, by nevyvolal vlnu nedůvěry vůči státní moci a vlnu protiimigračních nálad jak v samotném Německu, tak i na mezinárodní scéně. A takzvaní pravičáci a nacionalistické strany a hnutí by v posledním desetiletí nezaznamenávali nárůst své členské základny ve všech státech Evropské unie. Z toho, co bylo uvedeno v této kapitole, je možné vyrozumět, že krize buržoázně liberálního multikulturalismu se prohlubuje, že se nejedná o žádný propagandistický výmysl protivníků liberalismu ani o iluzi vytvořenou liberálními médii jen tak z ničeho ve snaze upoutat pozornost obyvatel lacinou senzací, ale o realitu evropského života. Avšak podstata a cíle tak vytrvalé politiky protlačování buržoázně liberálního multikulturalismu, kterou celá desetiletí uplatňovaly státy Západu, vyžadují určitá vysvětlení. A tím se dostáváme k bodu 21.2. Buržoázně liberální multikulturalismus jako zbraň v hybridní válce. Tento bod si přečteme příště, ale teď ještě doplním poznámku k předchozímu textu. Přestože jsme se v této kapitole soustředili na Evropu, je nutné dodat, že v USA buržoázně liberální multikulturalismus také nepřinesl žádné dobré ovoce. Vzájemné předsudky a konflikty mezi etniky bílých, černochů, latinoameričanů a všemi dalšími jsou objektivní daností amerického způsobu života, kterou se nedaří popírat jako neexistující ani bagatelizovat jako nevýznamný faktor Baracku Obamovi, Condoleezze Riceové, Colinu Powellovi ani řadě dalších, kteří v USA slavili svůj úspěch. Specifický termín antisemitismus po 17.
také pochází z jejich kultury. Znamená to, že projev antisemitismu v průběhu pracovního dne narušuje práci, ale po 17. hodině, kdy začíná takzvaná soukromá doba, je už možné kolegovi v práci židovsko-judaistického původu dát najevo, že společenský styk s ním je zatěžující a nepříjemný. Etnická kriminalita je v USA životní normou po dobu mnohých desetiletí, stejně jako specifická etnická statistika představitelů vyšších pater veřejné politiky, biznisu a hromadných sdělovacích prostředků, včetně Hollywoodu. Vážení a milí přátelé, tím naše dnešní čtení ze základů sociologie 6 ukončíme. Děkuji vám za pozornost.